Je to tam křupnej. Tam je špatná zeď, jo, tak proto jsem to nechytil. Člověk si přijde na to, co potřebuje. Když člověk prostě už nějak se dostává do té puberty a prostě nějak dospívá, tak já jsem ten čas podchytil to, že jsem se fakt začal protahovat každý den. Já začínám, dřív se válím na válci. Jenom se snažím tímhletím válcem prostě to prokrvit. A pak vlastně od hlavy dolů nějaký kroužení, protahování. V těch mládežnických kategoriích co trenér, to jiná rozcvička a člověk to pak prostě si z toho vybere, co potřebuje. Nějaký cviky mám, to potěší vašeho nejlepšího experta Romana Málka, taky jsem si něco od něj samozřejmě vzal. Doufám, že mi za tohle to nebude hejtit, pak až mi někde mít v elektronické tušce. Dobrý den. A posléze si jdu zaběhat. Pojď. Jednička dnešní. Milan Klouček. Teď se očividně soustředí, hraje tam nějaký dechovku do toho. Nebude jsem tě na fleka. Dobrý. A potom házím s balónkama. Vlastně snažím se tam mít prostě tak, jak správně by to mělo jít. Ruka před tělo, druhou rukou to zavírat. Prostě rozhejbat ty oči a je to na všechno to koordinace, prostě těla, oči, hlava. Že teď vlastně odkládám tenisáky nebo balonky, mám tady speciální balonek reflexní. A ten si párkrát hodím o zeď. Vím, že to používají tenisti, nevím teda jakým způsobem. Teď jsem vás provedl mojí klasickou rozcvičkou před zápasem. Možná jsem nějaké věci trošku zrychlil, aby to nebylo tak dlouhý, ale ten princip nebo ta posloupnost prostě byla zachovaná stejně. Doufám, že třeba se na to budou koukat nějaký malý golmánci a něco si z toho vezmou a budu rád, když se třeba pak někdy ozvou, že si to něco vzali a pomáhá jim to v kariéře.